pátek odpoledne měli vsetínští hokejoví příznivci malý svátek. Někdejší vsetínský odchovanec Tomáš Frolo přivezl ukázat fanouškům tzv. Masarykův pohár. Trofej pro vítěze extraligy vybojoval 33-letý obránce na jaře v dresu Litvínova. Tomáš se s fanoušky ledního hokeje ochotně fotil, podepisoval a také zavzpomínal na své začátky. Já jsem tady začal v juniorech a pak v mužích 3 roky, 3 sezóny. Tak tady vždycky byla hlavně dobrá parta a fantastický lidi a vysoký jalovec a na tohle to vzpomínám úplně nejradši, takže když to zpívali teď na konci v Litvínově, tak jsem se připadal jak doma. Fanoušci si mohli pohár také potěškat a organizátoři z pořadatelského Valašského hokejového klubu jim představili také nové hráčské dresy, ve kterých vyjedou na led v nadcházející sezóně. V těchto dnech mají hráči za sebou suchou přípravu. Led se začíná dělat 1. srpna, to znamená, předpokládáme, že to 3., možná nejpozději 4., bychom měli všechny kategorie, včetně mužů, vyjet na led. Od 2. srpnového týdne už jsou naplánovány první přátelské zápasy. Je tam domluvený Šumperk, prvoligový manšaft, Opava, v podstatě regionální soupeři. Věřím, že si lidi tu informaci o tom zápase najdou a přijdou nás podpořit už i na ty přátelská utkání. Na extraligový pohár zatím tým VHK nepomýšlí. Prioritním úkolem bude postup do 1. ligy.